dostal k józe. No, mě už ta yoga nějak instinktivně zajímala. Ještě tady v Praze, když mi bylo nějakých 18, 19. Ale nic jsem o tom nevěděl. Vůbec. A pořád jsem si představoval tyhle ty lidi, co leží na těch hřebíkách a takový to, co jsme znali z různých malovek, z dekobrazů a podobně. No a jinak, pak když jsem přijel do Austrálie, tak tam v 70. letech začala ta esoterická móda. To bylo to trošku v jiném pojetí, protože nebyly počítače a nebyly tyhle technologie. Bylo to takový daleko víc down to earth, zkrátka matka země, bylo takový to hnutí. A to všechno potká ten západ, ten východ, to byla všechno hippie kultura. Ta hippie kultura kvetla v té době, kdy jsem přijel do Austrálie 1968. Takže pochopitelně do toho jsem nějakým způsobem vstoupil. A no a pak jsem, žil jsem asi 6 let s jednou Austrálkou, která chodila na jogu. Stala se asistentkou ty učitelky. A já jsem měl jiné zájmy, ale už jako tam byly ty knížky, to mám mimochodem Nyengar tam byl taky. Takže to už jako jsem si uvědomil, že ten plán existuje už v Austrálii. No a pak, když jsem přijel do Asie, no tak tam bylo všude kolem mě, Nepálu nejdřív. Tam, ještě než jsem vůbec přijel do Indie, tak už jsem potkal vlastně jednoho z nejlepších učitelů v Katmandu. Byl to Ind, ale potkal jsem ho v Katmandu. A ten pád dobře zpíval, hrál na tabla a dělal různý pozice, ale hlavně teda byl lotos, tam v tom seděl normálně, nebo seděl lotos 3 hodiny, bez toho nedělal žádné potíže. A mě to tenkrát připadlo, když mě ty chodila takhle nahoru, že jako to nikdy neudělám. No ale pořád jsem viděl různý ty sadhu, což byly taky vlastně většinou jogíni, protože nebylo moc jiných jogínů, těch skutečných, než byly sadhu. A jak se tady říká sadhu. A sadhu znamená ten, co je schopný kontrolovat sám sebe. No tak je to, oni mají svoje docela přísný takový řády, jsou ve skupinách, ty skupiny jsou různým způsobem takto zaměřený, ale jsou to asketi. A oni se musí chovat určitým způsobem, jinak ta společnost, ta veřejnost nepřijme, jako řekl, že jsou falešní. To dneska pochopitelně už je všechno komerční, a jako jezdí SUVčkama, mají ty notebooky. No, ta svět se změnil neuvěřitelně. Ale tenkrát v 70. letech žádný notebooky nebyly a SUVčka taky ne. Takže tyhle ty páni řekli svatý poutnice, aby jsme mohli říct. Takže oni putují z místa na místo, vždycky do těch svatých míst, kde jako ty hindů mají být. Jinak se staví do pohřby, kde někdo umře, tak oni vlastně dělají ty rituály pohřební. A občas jsou to léčitelé, ale většinou oni hledají Boha a hledají ho na místech, kde není moc lidí, nebo vůbec tam více není nikdo není. A ty místa se mi strašně líbily. V Katmandu v údolí, tak to je dost velký, tak tam byly různý místa, kvůli jsem se toulal. A potkal jsem někde úžasně zajímavý lidi. A to všechno bylo takový nějaký podhoubí pro tu moji jogu. A teď ta hinduistická kultura byla, a to náboženství bylo takový jako měnový pro mě. Já jsem sice už věděl z Austrálie o existenci Osha. Tenkrát nebyl Osho, tenkrát to byl Bhagavan Rajneesh Foundation. No a když jsem přijel do Katmandu, tam bylo těch
Ražišovci, jak jsme mi říkali, byla fura, v tenkrát všichni nosili ty červený jako uniformy na sobě, červenou barvu, malo-červenou nebo ostře červenou. A no a jak děli zajímali ty lidi, ale mě se nelíbilo, že to byla sekta. No, takže já jsem se k tím nikdy nedal. Ale byl jsem s nima hodně do činění a dneska fůra špičkových terapeutů, takže všichni pošli tam odeď. No a ošlo mě začal zajímat později, začal jsem hodně číst tyhle povídání, že on nenapsal nikdy nic, mimochodem. Ale se ho ptali, proč napíše knihu, a on říká, víte, když budu mluvit takhle přímo s jednou osobou, tak to budu formulovat tak, aby ta osoba to pochopila, protože třeba tu osobu znám a vím, jak to má podat. Když tam bude těch lidí 10, tak už to musím ze všeobecnit. A pak tedy, teď vás je tady pár tisíc, ještě víc to musím ze všeobecnit. A pokud je to kniha, která má být pro 100 tisíce, no tak pak už jako to celý ztratí význam. Tak já, no, já jsem si všiml, že dobře, Kristus je taková sporná, jestli to je historická nebo historická osoba. Ale nic nenapsal. Buda nenapsal ani čárku. Mahavíra nenapsal ani čárku. Zkrátka tyhle ty lidi nikdy nic nepsali. Proto ta yoga není v knížkách. Takže psát knížku o joze dobře, má to svoje klady, má to svoje zápory, ale lidi potom čtou knížky o joze a myslí si, že tu jogu dělají. No. Ale to je velice blbá iluze, takže se nikdy nikam nedostanou. A pak se budou dohadovat, která knížka je lepší, ale vlastně tu jogu nedělají. Jak jsem říkal, jak ten Gurdjieff rozděloval ty lidi na ty tři skupiny a říká, tadyhle je nějaká škola na nějaký duchovní posun. Skupina A je veliká. Buď to si všimne a vysvětlíte blbost, nebo si vůbec nevšimne a nedá. Skupina B, ta si všimne, čtou o tom, baví se o tom u bylinkových čajíčků a předstírají, že to dělají, ale vlastně to nedělají. No a skupina C je úplně mrňavá a ta to dělá. Proto v té země zajímají C-čkaři, protože jsem zjistil, v tom vězení, tak jsem měl takový ten křesťanský přístup, že musím všechny přijmout, někdo se ta vepíní, taky žádný soud, jo. A byli tam lidi, kteří udělali tak šílené věci, že jsem to vlastně ani nechápal. A teď mám učit jogu a přemýšlím o tom, jak si najít tomu člověku cestu. Tak tohle nebylo jednoduché. No a pak opravdu mě, já jsem si říkal, tak když za ten rok, co jsem třeba jsem naučil 8 let, když za ten jeden rok, třeba jeden nebo dva, se chytli a někam se posunuli a pak když je třeba propouštěli, tak přišli a poděkovali mě a tak dále, že některý jako v tom opravdu si to vzali jako dráhu, že v tom pokračovali dál. Tak já jsem říkal, to stojí za to. Ten zbytek, to jako semena, rozhodí strom tisíce, sta tisíce semena, možná, že tu sezonu z toho nevyroste ani jedna kytička. Příští rok zase tisíce, tisíce semen. S lidmi je to to samé. Tak lidi si myslí, že musí něco dokázat v životě, že musí po sobě něco zanechat a oni se i ty pyramidy v té prachobrátě. Musíme se na to dívat, že země tady není na věčnost a tím pádem tady na věčnost nemůže být nic, co na té zemi my vytvoříme. A já si myslím, že ty Himalaje vydrží díl třeba než ty pyramidy. No a teď jako co umřem, hrůza. A teď já jsem říkal, že tě, jo, když lidi říkají pořád, proč musí o té smrti, teď je to
mohly být keci takový. Mm-hmm. Já říkám, podívejte se, smrt je jediná jistota, kterou v životě máme. Mm-hmm. Ostatní jsou jenom vlastně iluzivní. No, jsem se dále taky polemizovat, jestli vůbec smrt je. No, to jo, ale tak, jak ji známe, to znamená, že zhebnem. Tělo zhebne. Tělo se začne rozkládat, pak se brzy. No. A teď my na tu smrt nechceme myslet, protože to není příjemné. Ale když řeknu, že se smrt blíží každou vteřinou, tak proti tomu nemůžete nic namítnout, protože to je pravda. A pokud teda je to jediná jistota v životě a nechce na to myslet, tak je to asi nějak blbě celý, špatně něco je tam. A nějakým způsobem strkám hlavu do písku. Pak najednou přijde zubatá, ono je úplně jinak. A co se týče teda těch ateistů, když je třeba tady říká Brejlička, že je ateista teda zarytej, tak já jsem mu řekl ten, že vojáci, kteří byli na bitevních polích, říkají, že na bitevních polích neexistují žádný ateisty. Jo? Takže až člověk přijde jako a ta smrt tváří v tvář, tak pak najednou je někde úplně jinde. Čili něco si myslím, že jsem, a pak přijde nějaká situace, která to otestuje a já zjistím, že jsem někde úplně jiný. Jo? Takže potom jsem vlastně žil v nějakých iluzích sám o sobě. Což je běžný, většina lidí to dělá, celý život. Ale já jsem měl to štěstí té klinické smrti, proto můžu lidem říct, že je dobrý se na to připravit. Aby jsme neměli strach. Je to zásadní. Neměli strach. Nejenom to, ale ten strach nás, nám zamezí volně vstoupit do světla, který je zdroj a který vlastně je plný osvícení. Takže my se mu vyhneme, protože to je moc silný a jako nejsme to schopní. No? A myslíme si, že tohle to je špatně. A tak jdeme něco, kde je to vypadá, že to je trošku jakoby přijatelnější, mírnější. A tím jsme přišli o tu příležitost. No a když teda, ještě než se dostaneme k tomu světu, jak zásada je obrátit se, protože to je zmotelý sen, ten život, obrátit se a odejít. Nevázat se na nic, na žádný vztahy, který jsme měli, na cokoliv. Obrátit se a jít, to neznám. No to je třeba odvahy. A tu odvahu je dobrý kultivovat a jít zažívat. Protože pak ji máme. Šáhnem do vrecka a je tam. Tak je to, lidi si pořád myslí, že něco ví. Když přijde zubatá, tak zjistí, že vůbec nic neví. A teď to přijde a je to tak. Už není čas, aby něco udělali s tím strachem. Ten strach se akorát tím, že zjistí, že nic neví, zesílí. Když si budeme uvědomovat, že nic nevíme, v konečném slova smyslu nikdo nic neví. Strana ABA A používá všech možných triků, aby se strana B nedozvěděla, že strana A nic neví. A strana B dělá to samý. A tomu říkáme sociální interakce. Takže není dobrý se to dobrát moc vážně. Vidíme to, chováme se podobně, ale nejenom v tom. Nestotožíme se s tím. A celá ta věc je s tou jogou. Nestotožňovat se s ničím. Pokud chceme být skuteční jogíni, tak zjistíme, že jakýkoliv stotožňování vyruší mysl. A ta mysl začne myslet podle nějakých určitých vzorců. Dle toho, s čím a jak se stotožňuje. A pokud se nestotožníme, tak to vidíme jako film, který běží, a my nejsme zúčastněni, jsme jenom diváci.
Občas je to těžké se nestotožňovat, ale pokud se kultivuje to nestotožňování se, ten odstup, tak děláme jogu. A ne, jako teď se ptají v televizi, na ta air yoga, jestli teda to je to, tom pořadu a co to je. Lidi si můžou vymyslet tisíce různých názvů na nějakou jogu, která když název bude trefnej, bude znít dobře, rezonovat dobře, bude mít dobrý význam, takže se komerčně dá velice dobře využít. Power yoga je jeden takový example. To ještě předtím nějaký int, to už je díl, to už bude nějakých 15 let minimálně. Udělal dynamic yoga. To už jsem říkal, no, když to dynamic yoga, to zní dobře. A no, ale pak přišla pár yoga, daleko později. A no a Bikram yoga je Bikram Chaudhry, jo, to je jeho první jméno. Bikram. Chaudhry je druhý jméno. Proto ty hot yogi, který nemají vlastně, oni si nekoupili od něj tu licenci, tak oni nesmí užívat tohoto Bikram. Protože to je copyright. Takže si vytvoříme copyright na jogu. Tohle to Indové považovali, se to začalo dít v Americe, tady ta druhá vlna, ty módy, ty jogy, tak říkali, jako, že to je absolutně nesmyslný, že v jejich kultuře si nic takového vůbec není. A že naopak, za jogu vlastně by neměli vůbec nikdo dělat na peníze, protože oni to tak v té kultuře mají. Když někdo někoho učí jogu, tak jemu přijde a ten učitel žije z milodarů těch žáků a těch příbuzných a vesničanů. Takže to je krátka něco, co je dar, přišiješně, jak se to řekne česky, že zkrátka, že si vážím toho učitele, ocením si ho a tak dále, tak něco dám. A to není platba. Je to respekt, což vůbec v naší kultuře považovaný jako, že jsem blázen, jako s tím letím, nikam nedojdeš. Jenže, zajímavý bylo, že když ten Goenka začal s to vypasanou v Indii, tak ze začátku, co si pronajmili na to nějaké místo, kde se to dalo dělat a tak dále, jídlo, tak vlastně vybírali peníze, aby pokryli ty náklady. Jenže on říká, tohle není čistá dharma. To už je pošpiněná dharma. Protože on se narodil se zlatou lžičkou v ústech, tak si to mohl dovolit a měl co opustit. Já jsem vždycky říkal, řekni žebrákovi, jako aby opustil, aby hmotný statky žádný nemá. No, ale on je chtěl hodně. A rozdělil to. Postavili první centrum a teď mu říkali ty jeho známí a pomocníci, pane Grenko, teď tady jsou miliony hladových lidí, vidíš, a vy dáváte jídlo zadarmo a je vstup zdarma. Říkám, ať přijdou, musí stát ve čtyři, celý den meditovat a bude dobrý. No, nikdo mu toho centrum nezavolil. Ten monastický řád tam je tak přísný, že to nakonec přijdou lidi, kteří to opravdu chtějí dělat. No a do dneška to tak funguje. Takže, jo, dá zkrátka se dána. Dána. Co, jo, takže dána, dá se dána, no a... každý něco dostane. No, třeba... Ošovi dávali milionáři dary, protože si mysleli, že to, co on jim předává, se nedá zaplatit penězma. Což je pravda. Mě to učí taky vypasaně potom, když jsem si to uvědomil, jsem říkal, někdo zkrátka dává nádherný klenot, takhle, ze srdce na ruce, zadarmo. To je čistá dana. No, a jak už je tam ty kšefty, tak už je to zkažený celý. Takže jak to máme tady dělat? No.
že tady tak na no. půl a mít ne, záměr, ale, že ne, tak jednou... takhle. Dobře, pokud je to jakoby neziskovka, tak to by bylo znamenalo, že teda učitel, když si zaplatí nájem a jídlo a to, takže to, že ho to užijí. Jenže ta yoga, on neužijí takhle, takže, ne. Takže má neziskovku opravdu, protože se tím ani neužijí. No a lidi si myslí, že se na tom dá zbohatnout. Ale to právě se dívají na ty, jako tyhle ty, no, tyhle ty indický guru a učitelé, všichni jde do Kalifornie v první řadě. Jo, všichni, co udělají prachy, jde do Kalifornie. Já do Kalifornie nejedu, ani mě nikdy napadlo, že bych chtěl dělat miliony a jezdit jako Chaudhry v bílým Rolls-Royce. No, ale třeba ta jeho známá, která je v Austrálii, tak bude velice dobrá učitelka, tak ta řekla, že Bikram Chaudhry vlastně zradil celou tu myšlenku. No. No a já si myslím, že ta myšlenka je dobrá, čistá, a že teda ty lidi tady si musí vědomit, že třeba ta tělocvičení je hrozně drahá. A pokud je dobrá, a ten si může být člověk rád, jako já, že už jí mám, já nevím, 8 let a nic lepšího jsem nenašel, protože já jsem tady proběhl v Praze všecko možný a jako není to jednoduchý, aby to bylo hodné místo a ještě teda to bylo únosné to zaplatit. A to je teda kde? To je v tom, u toho Jedličkova ústavu? To je při základní škole do Jedličkova ústavu. A když tam začínáme, jak je plný, no. Se mi to tak jako plní a já už nechci víc jogy, když zase budu mít středu, no, od 7. Takže to bude od šesti večer bude joga ve středu. Takže v pondělí 2, v úterý 2, ve středu 2, ve čtvrtek 1. To mi stačí. No to... A vy jinak ještě jako krom toho cvičíte sám? Ne. Necvičím už, protože mám tolik projektů, že když mám nějaký čas, tak si ani nedělám vůbec nic. Jo, protože potřebuji si odpočinout. A když mám nějaký špatně jsem spal nebo málo jsem spal, tak pak si vezmu pilulku na spaní, což zapnu televizi a mám během 5 minut spím. A meditace? Vypasáme. Meditace vleže před spaním. No. To dělám už jako každý den a je to dobrý, no. Protože... Tak on... No, je člověk přirozeně pak v té hladině alfa, že jo, před tím spánkem a snadnější se. No jako tak, potom ten spánek jako je jako odmrtnější, když už se takhle... Hladina alfa. Co je to hladina alfa? Takhle to vidí určitý vědci, kteří si vymysleli určitý jména na nějaký mozkový vlny, který změřili. Jenže tyhle lidi, kteří jsou psychologové, kteří jsou psychoanalytici a taky psychiatři a různý zkrátka vědátoři mysli. Vlastně nechápou vůbec ty mechanismy té mysli. Tak já, co se týče těch vln, nemám celá, tak tohle to tam jako hodně to zúrazňuje, že to jsou koncepty. Budeme měřit čas na jiné jednotky, než jsou vteřiny, minuty a hodiny. Jako se třeba vymýšlelo kvůli píchačkám, že vlastně hodina byla rozdělena na 100 minut. Takže jako by to bylo desetinné místo. Je to jiný systém, to stejný. Jako ty peníze, co dostaneš, to třeba na těch píchačkách, jsou stejný, jako kdyby tam byla jiná soustava. Můžeme mít 9 číslic a 0, jako máme, nebo můžeme mít binární kód, jenom 2 číslice, 0 a 1, nebo můžeme mít 3 číslice, 7 číslic, můžeme mít 20. Tohle, když jsme se učili ve škole, tak některé děti jako z toho čátku tam... No, a to je jenom, jak ten mozek je navíklad. No a teď ten čas,
já jsem tohle to už uváděl mnoha lidem, aby si uvědomili, že čas sám o sobě vůbec neexistuje. A že čas a prostor je velice zavádějící výraz, protože čas není atribut prostoru, čas je atribut pohybu. Něco se musí pohybovat v prostoru od A do B, nějakou rychlostí, jinak nemůžeme vůbec vytvořit koncept času. Protože Země se točí kolem svojí osy a lítá kolem Slunce a máme roční období a den a noc, tak jsme začali chápat čas. Bez toho asi bychom ho vůbec nechápali. A teď je tu vteřinu, která je jakoby základ, rozdělíme na desetiny, na setiny, na tisíciny. A zkrátka budou to, můžeme se to rozdělovat, určitě, co je jedna vteřina, jedna. Rozdělíme to na půl a zase na půl a zase na půl a zase na půl. A kolikrát to můžeme rozdělit? Do nekonečna. Takže moment M, přítomnost, je nekonečně krátký. A v tom nekonečně krátkém momentu je jak destrukce toho starého, tak konstrukce toho nového. To je šíva, mimochodem. Mm-hmm. Neustále změna. V pálí jazyce, to je vypasaná, že jo, zabudí se tak mluvilo, a ničá. Mění se. Všechno je ničá. Já jsem také ničá. No, takže Josef 3,5 trilionkrát za vteřinu se rodí a umírá. A kde ten skutečný Josef? Nikdo neví, protože to žádný není. No. Tak si musíme vědomit, že všechno je jenom mlnění a spalování. A k tomu přistupovat tím. Takže se to, no, tak k tomu třeba přistupovat, protože my s tím, s tou fixací těho našeho myšlení na tu pevnou hmotu, my jsme se ještě učili ve škole zákon o zachování energie a zákon o zachování hmoty. Jenže dneska je na výhodní, že hmota je jenom určitá forma energie, že to je všechno energie. A že ta hmota není tak pevná, jak se nám jeví. A je to vlastně velice zajímavé, jak ta pevnost je, protože budeme mít uhlík, plyn. Budeme mít uhlík, diamant. Budeme mít tisíce různých forem a jinou pevnost, jinou tvrdost a tak dále, jinou povahu. Tak si musí uvědomit tu iluzivní stránku té reality. A tam potom už se nemusíme tak ztotožňovat se vším. Tam začíná z toho džnána yoga, z toho, že teda na intelektuální úrovni pochopíme, že jsme vlastně blbě na kvadrát, že to bylo úplně zbytečné a že jsme kvůli tomu hrozně moc trpěli. No, tak se pomalu od toho začne vzdalovat a začneme se sami sebe přistihovat při tom pění a při tom pozorovat. A já jsem tomu říkal jako ping-pong, jakože a v ten moment, když něco se stalo, tak jsem jako se řekl, podívej se, Josef, jak to vlastně, jak se cítíš, jo? Aha. Tady je ta pravda, ne to, co jsi smyslel, tady je ta pravda. A to je nutné, aby člověk byl sám sobě upřímný, aby se nebál, protože jinak se nikam nedostane. To bude zmotat v kole, nebo bude podál hledat někde nějaké astrologie a kartářky a něco všecko. Odpovědi, ale... Oni jsou vevnitř a je musí najít v sobě. Ale je to práce. Je to práce, nikdo žádný prachy nic za to nedá. Za sebepoznání my musíme platit, aby čilo jako celost. Ale sebepoznání, jakmile se člověk na tu cestu vydá a přijde a ztratí část svý nevědomosti, tak zjistí, že nemůže jít zpátky. Protože on se z toho poznání nemůže vrátit do nevědomosti.
a nefunguje. Hmm. Takže ten člověk se vlastně vytvořil svůj vlastní past, protože se vydal na cestu, z té není cesty zpátky. No, ale ono totiž nic jiného nezbývá. A lidi si pořád myslí, to je moje cesta, to je můj život, a tohleto a tamhleto. A pak najednou, když jsou starší, tak zjistí, že to tak vůbec není. A že stejně třeba ten život nikdo nikdy nemůže pochopit. My můžeme nějakých aminokyseliny a blbnout s těma genetika, myslit si jako, ale podstatu existence, podstatu existence je nepochopitelno. A ti, kteří se snaží pochopitelno vysvětlit tím, že ho pochopili, tak asi nejsou moc moudří. Jo? Nechci říct rovnou, že jsou blbí, ale... Je to nekonečný hon za něčím, co není možný dokončovat, že? No, a stresuje to ty lidi potom, jo? Že je to... No, vytváří to neustále pocit chtění, dosažení něčeho. Teď jsem napsal článek na vánoční, teda ten do té regenerace. Já neříkám, to tam nemůžeš napsat. Ale ne, ono to není tak zlý. Ale to je to trošku jako... A to tam bylo takový nejvíc. No jako to, tam bylo o těch církvích, ne. Já zkrátka ty flanďáky nějak moc nemusím. Tak to je jedno. No, právě před těma Vánocema, no. Ale Vánoce stejně nejsou křesťanské svátky, to se jenom tak přesunuli. Vůbec celý to, tohleto s těma pohanskýma svátkama, jako se Velikonoce a Vánoce a to. Takže se tam vždycky muselo nějak to nový náboženství do toho namontovat, protože ty lidi obyčejní, ty se těch dět nevzdali a ty to měli podle slunce nebo měsíce a jo, a jestli teda to Kristus se zrovna narodil nebo umřel, tak to tam museli do toho nějak namontovat. Takže mnoho těch svátků, včetně dušiček, jsou vlastně pohanský. No, ale co dobrý, je to dobrý mít nějak něco, jenže to, co se stalo s Vánocema, to jsem tam právě napsal, vždyť je to totální komerční stej. Konzum, no, cirkus, konzum, lidi blbnou a tak dobrý, tak můžeme... ten článek se jmenuje Hledání světla. Lidi hledají světlo, nemůžou mít. Já s nima soucítím. Já jsem taky toho světla hledal, takže vím, po čem to. A některý lidi se dají na Ježíše, některý se dají na Krišnu, já nevím, a tvrdí, že teda to světlo tam je. Dobrý. Některý lidi vůbec na žádnou Krišnu se dát nemusí. Jsou někde v horách, jsou úplně negramotní a to srdce mají odevřený, protože se nikdy nezavřelo. A některý lidi musí jít k nějakému, já nevím, nějakému vyhazatnému guru, anebo vyhazují $1000 za psychiatrii a stejně to nepomůže. Kéže jsme se narodili s nějakou karmou. Je to strašně těžké posuzovat a já si myslím, že nějaký univerzální recept neexistuje. A pokud někdo si myslí, že existuje, zase si myslí, že se vytahuje, nebo si to strašně zjednodušuje. Ale věci jsou jednoduché. Já jsem třeba říkal, když cítíš lásku, máš v srdce odevřený, tak jdi dobře. Když nemůžeš milovat, je ti mizerný. Ono mezi tím bylo s nic jiného není. No. Takže to jsou zkrátka lidi, když nemůžu milovat, protože toho člověka nemám rád, nenávidím ho. Ono to už třeba návyk. Jo, třeba lidi, tohle to je známé, já nevím, jestli to je od Gandhiho, nebo je to lidé indický. Říká, nenávidím válku. Dobře, já taky nemám rád válku.
A druhý řekne, já miluji mír. Mluví o stejné věci. Je to přesně tak, jak to říkal ten Goenka, jestli ten šálek je napůl plný, anebo napůl prázdný. No, a tak někteří to mají vždycky napůl prázdný. Ale na to skvělí ta komerce, dělá strašně moc. Je to Matrix, no, takže dělá díry do Matrixu. Matrixu. Doporučuji vám, dělejte díry do Matrixu. Už to zastavte. Tak děkuji.